Zasedala Rada města Hranice, projednávala i rozpočet. Hranická knihovna po velké revizi pro čtenáře připravila další modernizaci svých služeb. Dětský den pro mateřské školky z Hranic a okolí připravila jej městská policie. Hranice Dragons 2016, již po deváté na řece Bečvě soutěžili dračí lodě a jejich posádky. Po týdnu je tady opět Hranická televize a já vám přeji dobrý den. Přinášíme vám další zprávy z našeho města, zprávy, které tak trochu voní už prázdninami. Zasedala Rada města Hranice a tam mimo jiné projednávala i konkrétní investice letošního rozpočtu. Je to velmi důležitý dokument z toho důvodu, že vlastně vše z roku 2015 již bylo zaúčtováno. Výsledek je 111 milionů k dispozici do roku 2016. V této chvíli jsme z této částky zapojili již 85 milionů korun, zhruba 50 na investice a 25 milionů do přípravy projektů, které se budou podávat v rámci dotačních titulů. Posílili jsme z této částky také fond, který zajišťuje rezervu pro mimořádné události a zhruba 25 milionů korun držíme pro to, abychom byli schopni dotační tituly spolu investovat. Rada města Hranice ještě jednou. Radnice zabývali také aktualizací zásad při rozdělování grantu a příspěvku z letošního rozpočtu. Úprava grantového programu, k té dochází z toho titulu, že bylo potřeba vyřešit časnost, to znamená čas, kdy jsou tyto granty vypláceny. A současná rada, a já doufám i zastupitelstvo, se přikloní k tomu, abychom podávali na konci roku žádosti o granty a hned v období prvního kvartálu, tedy leden, únor, březen, bychom měli být schopni je vyplatit. Takže úprava grantového programu se týká především této záležitosti. Druhý pilíř je řízení a kontrola podávání žádostí, to znamená zásadní by mělo být stanovisko odborné komise. Dále by se odbory měly podílet na tom, aby žádosti měly samozřejmě náležitosti a aby rada a zastupitelstvo byly schopni v období prvního kvartálu peníze, které program obnáší, vyplatit. Chodíte rádi do Hranické knihovny? Tak tady máme pro vás jednu dobrou zprávu. Knihovna po velké revizi připravila další modernizaci svých služeb. Budova staré radnice. Právě tady všichni milovníci knih pravidelně chodí do Hranické knihovny. Ta ještě více zmodernizovala své služby. Po ukončení fyzické revize jsme pro naše čtenáře připravili několik nových služeb. Čtenáři si mohou nyní objednávat knihy anebo rezervovat knihy, které jsou u nás na regále nebo ve skladu. Pak si jenom pro ně přijdou a odejdou. Umožní jim to pohodlí, rychlost a prostě je to takové pružnější. Další novinkou z našich služeb je samovolné prodlužování půjčených knih, opět z pohodlí domova u svého počítače. Dělá se to přes čtenářské konto, do kterého se dostane každý čtenář. Každý čtenář má svůj PIN přes číslo průkazky a v tomto systému si může ten čtenář knihy prodlužovat sám. Výjimku tvoří knihy rezervované, tam je to přísnější, tam je třeba ty rezervované knihy, na které čekají další čtenáři, vrátit v tom daném termínu. Hranická knihovna průběžně eviduje 2 až 3 tisíce čtenářů. Jejich počet může být ale ještě větší. Čtenářů je fakticky, bych řekla, snad o 50, možná i 70% více, protože my umožňujeme na jeden registrovaný průkaz si půjčovat jak v dospělém, tak i v dětském oddělení a půjčovat i jiným rodinným příslušníkům. Takže těch čtenářů je daleko víc, ale to už se asi spočítat nedá. To spíš my sledujeme v počtu výpůjček a v počtu návštěvníků, které nám rostou. 35 tisíc knih. Z tak velkého množství mohou návštěvníci knihovny pravidelně vybírat. O knihy je navíc podle zástupců knihovny i v době internetu stále velký zájem, včetně dětských čtenářů. Hranická kasárna opět doslova zaplavili děti z mateřských a základních škol. Konala se tam akce Hry bez hranic, které vždy patří ke konci každého školního roku. Je krátce po deváté hodině
Hranických kasárnách přistává vojenský vrtulník. Jedno z největších lákadel především pro děti ze základních i mateřských škol. Ty se nemohli bližší prohlídky vrtulníku dočkat. Po přistání a následném povolení doslova vzali létající stroj útokem. Prosím vás, neberte si žádné památeční věci. Ukázka zásahu policistů při zatýkání hledaného zločince v autě nebo zatýkání dílera drog. To byla další lákadla pro děti. Některé viděli takové zásahy zblízka vůbec poprvé. Mně se nejvíc líbilo to střílení, jak tady na toho pána stříleli. Když se střílelo, tak jsem se trošku bála. Mně se nejvíce líbilo, jak tady stříleli potom a jak ho chytali ta ukázka. Mně se nejvíce líbily ty tanky. Svou činnost prezentovali formou ukázek nejenom policisté, ale i hasiči, vojáci a zdravotníci. Už tím, že je to 17. ročník, vlastně ukazujeme, že to je dlouhodobá aktivita každoroční u 71. mechanizovaného praporu. Samozřejmě na této akci se podílí i příslušníci integrovaného záchranného systému města Hranice. Tak jako každý rok, i letos se zúčastníme, máme tady dvě dynamické ukázky, kdy předvedeme ukázku zákroku výcvikové skupiny. Druhou ukázkou, kterou tady budou mít kolegové, tak jsou to kolegové psovodní a mimo jiné budeme ještě zasahovat při dopravní nehodě. Je to o prezentaci armády na veřejnosti. Samozřejmě všichni vojáci posádky Hranice dneska dostali neoficiální volno, aby se mohli vzít své rodinné příslušníky, své děti, ukázat jim, jak jejich tatínci, maminky pracují, na čem pracují, jaký mají zaměstnání a i tím způsobem jsme nějak dostali do těch rodin vlastně tu armádu a ostatní složky. V letošním roce zavítali do kasáre na tradiční akci více než 3000 návštěvníků. Díky letnímu počasí to navíc na akci Hranické hry bez hranic bezpečné město tak trochu připomínalo školákům, že za několik dní začínají tolik očekávané letní prázdniny. Konec školního roku tradičně patří také akci, kterou pro všechny mateřské školky z Hranic a okolí pořádá městská policie v Hranicích. Akce se uskutečnila na hřišti u základní školy Šromotovo. Již po třetí si mohli děti z mateřských školek z Hranic a okolí užít den plný her, organizovaný právě pro ně městskou policií. Navíc jim letos přálo i počasí, takže den jako z pohádky pro všechny malé předškoláky na konci školního roku. V Hranicích máme velké akce pro děti ze základní školy, co jsou Hranické hry bezpečné město. Napadlo na nás před třemi lety, že uděláme něco i pro mateřské školky, takže jsme se domluvili s Domem dětí a mládeže a už pořádáme třetí ročník pro tyto školky a je čím dál tím úspěšnější. V letošním roce navštíví asi 300 dětí. Pro děti jednou z nejatraktivnějších soutěží bylo určitě přetahování lanem s jedním ze strážníků. Děti tahali a tahali a tahali a někdy i vyhráli. I další soutěže děti prožívali s plným nasazením a s elánem. Mně se nejvíc líbilo, jak jsem házela do toho šaška týma míčkema. Mně se nejvíc líbilo, jak jsme viděli ty policajti s psama. Tyto akce pořádáme pro děti z toho důvodu, že chceme ukázat, že nejsme jenom represivní složka, ale že když se na nás obrátí o pomoc, že tu pomoc poskytnou a že jsme i pro ty děti, kteří tu pomoc chtějí, kamarádi a nejenom policajti. Hrajete rádi na piano? Pokud ano, tak si na něj můžete kdykoliv zahrát v Hranickém horním poroubí. Hranické horní poroubí. Tady veřejné piano naleznete. Možná i vám někdy zpříjemní dny běžné i sváteční formou hry nebo poslechu. Dnes jsme se tady sešli, abychom slavnostně odhalili veřejné piano. To, že tady piano teď může stát, tak za to patří velký dík panu Jiřímu Schlesingerovi, který nám ho připravil, naladil, instaloval. Veřejné piano Jiří Schlesinger také slavnostně odemkl a symbolicky předal k veřejnému užívání. Piano na ulici se před několika lety začala postupně objevovat nejdříve v Praze, pak v dalších městech České republiky. Dnes je mohou lidé bezplatně využívat na více než 50 místech, včetně města Hranice.
dračí lodi opět ovládly řeku Bečvu. Hranice Dragons 2016, tak tato akce opět potvrdila, že zájem o tento atraktivní sport rok od roku stoupá. I letos se soutěžilo dva dny. Bojová nálada, sportovní nadšení, pohoda, příjemné letní počasí. To vše ovládlo devátý ročník festivalu dračích lodí, nazvaného Hranice Dragons 2016. Ten se skládal ze dvou soutěžních dnů. V tom prvním soutěžili dračí lodě, obsazené posádkami ze základních i středních škol, nejenom z Hranic, ale i z širokého okolí. Z Hranic se zúčastní vlastně veškeré všechny střední školy, jsou to Gymnázium Hranice, Střední průmyslová škola Hranice, Zdravotnická škola Hranice. Zájem z řad škol roste. Zjistili jsme, že školy zařazují závody dračích lodí do svých osnov pro tělesnou výchovu. Jsme rádi, že můžeme takto přispět alespoň k nějakému tělesné kultuře. Hranická loděnice o dva dny později a vyvrcholení celé akce Hranice Dragons 2016. Historie dračích lodí je velmi dlouhá. Mysticky působící plavidla s dračími hlavami se poprvé objevily před více než 2000 lety v Asii, konkrétně v Číně. První novodobý festival dračích lodí se uskutečnil v roce 1976 v Hongkongu. Odtud se tento sport postupně rozšířil do celého světa, včetně České republiky, kde se každý rok jezdí řada závodů dračích lodí. Dneska tady startují posádky, které se věnují závodům dračích lodí. Jedná se o to, že jsou zde posádky, které se věnují dračím lodím méně, ty startují v kategorii fan. Pak jsou zde vyloženě čistě ženské posádky a potom posádky, které se tomu věnují více a ty startují v kategorii sport. Současně bychom chtěli zdůraznit, že dneska tady bude startovat nebo jako trénink pojala reprezentační posádka veteránů 50+. Jsme velice rádi, že můžeme tyto závody tady uspořádat, protože je to takové příjemně strávené sobotní odpoledne. Příští rok bude již 10. ročník jubilejní a zároveň Klub vodních sportů Hranice oslaví 70 let od svého založení. Chystáme velké oslavy, zároveň i znovu dračí lodě a spoustu jiných dalších věcí, které si zatím nechám pro sebe, ale budete včas informováni. Tak to bylo další zpravodajství Hranické televize. Já přeji všem školákům dobrý a pohodový začátek hlavních letních prázdnin, vám všem pohodovou a příjemnou letní dovolenou a příště na viděnou.